Which is Ella? With steamed Austrian goat milk. Do I look like an imbecile? Of course I want a latte. I love the way you make them! Is that all you got? No, but thank you for asking. Ničíme roboty. První krok, erra! Povedlo se! Ne, nepovedlo se to. Co je to za chlapa? Už víte, do čeho jdou prachy z vašich daní? Teď já. Jen drž volant rovně. Dal jsem tam tempomat. Cítím se úplně jak Vin Diesel. Rodina je nade vše, Tome.